Hezký večer, vítám vás u sportovních novin. Domácí v Cup zná prvního finalistu. Postup slaví pražská Sparta, která na hřišti druholigové opavy zvítězila 2-0 a ve finále je po třetí v řadě. Fakci v byla také hokejová Sparta, ta nastoupila do druhého zápasu semifinále proti Třinci. První duel vyhráli Pražané 3-0. David Pastrňák a Pavel Zacha řídili vítězství Bostnu 3-0 nad Nešvilem. Oba skórovali a celkem pozbírali čtyři body. Hvězdní kanonýr Cristiano Ronaldo nepřestává dávat góly ani ve svých 39 letech. V saudsko-arabské lize se blízkl druhým hetrikem v řadě. Pohádka třetiligového zábrikenu v německém poháru skončila v semifinále. S Kaiserslauternem ze druhé ligy prohrál na domácím hřišti 0-2. Domluvit si zápas se slavným Realem Madrid to je skoro nemožná věc. Mladým fotbalistům Dukli se to ale povedlo a s bílým paletem se příští středu ve Španělsku opravdu utkají. Borec nakonec je dnes brazilský fotbalista Tiago Santana. V japonské lize dal výstavní gol z půlky a od nás má jasný palec nahoru. Ze sportu to pro dnešek vše, jaké bude počasí, už vám prozradí Dáša Honcová. Tak hezký večer a viděnou opět zítra.